Dneska budeme ubytování v tom nejhorším hotelu na světě. Musíme přejít do tu silnici, tak bachať vás něco nestrazí. A uh, tak jdeme po přechodu, ne snad. Jo, jo, přechod, přechod, rychle musíme to přejít, tady jezdí auta, bacha! On oh, mi nezastavil! Já jsem se učil, že po přechodu se nechodí. Tak to se nezastavil. To nevím. každopádně, kde mě taky srazil, děláš si srandu. To byla nějaká dodávka, myslím, že to projdu. Tam je ta kobel. co to je, co to? A, hej, musíme do tohle hotelu nenajdlo, každopádně tohle by měl být nejhorší hotel, ale jmenuje se Best In, což je jakoby nejlepší hotel. A je tam zdarma snídaně a zdarma televize. Tak to bude super. 100, jen 67, 79. Místo za so 68 dolarů, to je kolej, za 1600. Jako asi jo, tak pojďte dovnitř, tady mají dokonce i stroj na let, takže si můžete vzít let. Tak já si asi vezmu nějaký let, teď mám co pít. Tady sanitka, tak pozor, nebo co to bylo? Ne, Chcete let? Chcete let? Ne, já nechci. Neházejte to po sobě. On se, on se Jak to háze? házíš, jak to házíš? Boom. Tohle auto, to pracuje nebezpečně, to auto. To je asi někdo, kde tady ubytovaný a tady, tohle to je vybavení toho hotelu. Um. A dobré, je to sice trošku pokaděné, asi od toho psa, vzadu, ale bazen dobrý. Ta voda je dobrá, pojďte, pojďte sem ještě tepla. Uh, fuj, ta voda úplně nechutná, Riley, už bych se šel možná radši podívat dovnitř, ale fakt hodně nechutný hotel, musí mít hlavně vodu. Ale malý pes, hra, já půjdu za tebou. Au! A si kolik už umřel? On kouše. a tady, tady ještě bobek, dá se na to stoupnout, co to udělá? A, a to nic? je jako speciální. No počkej, ten voní jako čokoláda. To je snadné. Ne, ne, je to rily, ne, to, že to nebudeš jíst. To je hořká čokoláda. to není nejlepší hotel, asi no. oni tady píšou, že to jsou lháři na té stěně. A co jí ta? Ne, to snědl, on jí tohle, jak jsi to vzal, jako kde? Vykrás, no, kde, jsi to vzal, kde jsi to wow. Fuj, kde, kde jsi to vzal? No tohle, hned vzal. Uh, oh, tady na je snídaně. počkej, tohle ta snídaně. To je dobrutka, dejte, a. Oh, uh. uh, pojďte, pojďte, radši zpátky před ten hotel hotel a dovnitř, jdeme subit tohoto ve zkasy. Každopádně já nevím, jestli tohle chci úplně jí. Sežer to dělej. Nebudu to jíst, to nebudu si dávat snídání, to si radši koupím v tom obchodě. No uvidíme, co tam budou mít. Čekejte na nás, budeme hlavním vchodem do hotelu. My jsme to mohli tady obejít, nemusíme to přeskákovat. No pojďte, pojďte, už se na vás těší recepce, nikdo tam není. Klet, pozor. Ha, ha. O, jak tam jako nikdo není, když tady máme ubytovat, tak jdeme dovnitř, tady se to dá otevřít, jo, jdeme dovnitř. Tady automat napití, automat napití. No tady to bliká. Máme tam pěty. Tady nějaký klep. Tady je Žádné zvrácení, takže nebudou vracet. Halo, klérku! On nic neříká. Musíš si s ním promluvit. Jako možná nemusíme kupovat místnost. Oh, pane mlad. Tak já se s ním promluvím, pozor, No počkej, já, já, já on chce moje číslo telefonu. To jsou záchody, o oh, můj bože, co to je? No, já nevím, když se s ním promluvíš, on ti řekne, že ho nic nezajímá. musíme se prvně ubytovat, pojďte sem, já se s ním promluvím, no co je. Uh, on se nás ptá, jestli chceme mít snídaně, uh, kdo jsme, pak chce tohleto za místo. Tak já se tam, jestli můžu dostat nějakou místnost, a on řekne. No, no, na to se zeptej, a cena, cena, hlavně cena zeptá, si chceme místnost, tak já řeknu jo. A jakou chceme místnost, jak velkou? No, chce dvojí patlo hlavně. Buď můžeme dvě, nebo můžeme jako všichni spát v jedné, tak to musí být velká, aspoň jako by gauč a manželská. To bylo nechutný, ne všichni spát v jedný posteli. On říká, že je cena 95 dolarů za tu místnost, to je docela drahý, ne? To je, že to napsali menší cenu, že to bylo 68. Tak jo, tak já mu to napíšu, já mu napíšu, že je to moc drahý, já mu začínají od 68, můj bože. A to je pro nás všechny, takhle cena. On říká, vypadneme. Uh, tak já řeknu, uh, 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 že to nějak opravím. Uh, co? On On je úplně nepomocný, on vůbec nás nechce ubytovat. A to je cena dohromady, nebo za, za všechny, nebo za jednoho? Co se tady stalo? On si domluv to s ním, tyto ubytování, co se tady děje, tady Já? Jsem... Jo, ať nás ubytuje. Mě to má nelepší anglisté, no, to tam mlátí. No to bylo omylem. Já se zatím skočím na záchod, tady je, tady je díra, Teďko, Rylek. A tady je díra, o, co to je? <laughs> Čau. Co je tohle, jde? Bez yeah. A on mě zabil, už domluvil s tou ubytování, on vezka Jo, a já jsem se zeptal, jaké je číslo toho pokoje, on řekl, že mu to je jedno, že se mám něco vybrat. Pojďte za mnou, tady na záchodě je díra. Jo, pojďte se na záchody, pojď, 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 tam je to mega hustý, sem se nedají za ním, asi ne, ale na těch záchodech je to mega cool. A cože vidíš, tím světlem ti jde? tady, a můj bože. to je ten hloch. No na tom záchodě je hroch, on mi asi, ne, nezabil, protože mám nohy, proč to otevíráš, pozor, on mi on ti sežere nohy. Tam je nějaká totka. To je bazén. Tady máme i To je bazén, to je soukromý bazén, tady je poklad. Aha já jsem šel dolů a tady trošku bojím, jsme tady jako šliče, tohle to jako šli, co je tohleto jak se tady může někdo ubytovat? Tady je fakt bazén a tady je nějaký tunel. No, není to na chodte tam. Proč, já jdu k tomu pokladu, proč? A co dělá ten poklad, tady jsou prachy zdarma? To je scam, to je scam. Kde to oh, jsme? On oh, to oh, oh. má nohy. No já nemám ještě na ten hroch. A co tady jako máme dělat, my jsme tady uvěznění, koukej. No tady to ještě není, ale se tady to budu dostalovat za chvilku, ale to dečko je zvláštní, jo aha. Já bych si šel podívat asi spíš do místnosti než dolů, no, jako tam dole ještě jedna místnost, kam můžeme jít. Ale teď bych se šel podívat na ty místnosti, tady se dají rovnou na záchod, koukejte. To jsou ty venkovní záchody. Ne, to jsou ty stejné, aha. Proč to je zase toho hrocha? Tam ten unikovém. Pojďte se podívat asi. kde je unikovej, kam šel Tady Kdy je to... nějaký další vchod? Tady dole, ty šel dolů nebo kam šel? VIP za 100 jsou můj bože, tak to nebudu kupovat. No tady to otevří, ten nám. A kde, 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 kde já, jste? Já, nevím, kde no jste, už tam šel u podívat. No týpka, pojďte k tomu typkové. Uka, to je, jo toto, to, to je fire exit. Kde je bouchal? Ten hotel je hrozně obrovský, kde je to VIPčko? Ty jsi úplně mimo, pojď sem tady dolů. To je za 100 Robuxů, kup to bouchal. A ty 100 Robuxů, no. Uh, OK, tak já to otevřu a uvidíme, co to bude. Uh, stalo to 100 Robuxů, už tady otevřít. Uh, počkat. Jo, jde to, ale... Odostal s kem, odostal ale No, tam chce. Tady je jenom nějaká žárovka speciální, která mnohem víc svítí a uh, pak je tady nějaká místnost, kam to jako vede. Proč je tady banán? Tady je nějaký banán a uh, nějaký dveře. Co mě zabili? What? Co jste mě to donutili právě koupit? Jsi to koupil, dostal skem, jo. Tam mega jen za stovku. No. Jako jo, byl to celkem levný, každopádně nepůjdeme proskoumat spíš ten hotel tady nahoře, jako my jsme ještě neprozkoumali třeba tak ani jedno procento. No, ještě jsme nikdo nebyli. Pod to se pojďme doplnil pokoja. Tak počkej, když jako už běžím za tebou, já jsem musí půjít tady do té díry, kam to vede, tam se nedá dostat. Oni tady mají výtah. Fuuu, tady někdo umře. já už běžím za váma, už běžím za váma. Na co vykadet. A kde jste? V tom prvním pokoji 101 mám pocit, nějaká u toho týpka. No a pak se podívejte, co jste se ve spose. Ten někdo fakt umřel, to je hustý. A tady teče krev. Kdo otevřel tu pokoji? postel. Yeah. To je podle mě něco úplně jiného, já se tady můžu vykadit, já se tady můžu vykadit, co je v té posteli. No, já postele? jsem taky otevřel tu postel, co se to stalo, já jsem úplně někde jinde. No, co? Do té postele se dají, do obou postelí se dají, tak počkat, tak pojďte do těch postelí. Ne, no, já spadl. Já jsem ve 201. No oh, tady má někdo pokoj. Pojďte do téhle postele, co je víc u okna. Ach okay. jo. Oveska, já jsem tady s tebou. Ne, já jsem mě to teleportoval do 201 už je tady dolů. What? Pojďte do té postele, co je blíž u okna, zkuste ah. dolů kde ty spadlo z do vody? Jo, no, a co se To je? Ja. nějaký ananas, co to jako je? Co se tady děje? Move the Au, počkej, to nejde přes to skákat. To je nějaký prý, nejdeby, zasedání. Oni tam mají jazyky vyplazené. A kde jste? Jaký jste už postele? Já jsem šel do té druhé. my půjdeme do té druhé se taky hned podívat, co se tady venku vidět. Co to jako je? To je nějaký město divný. Oh, můj bože, co to je za auto? New tohle York. tohle fakt je fakt ten nejdivnější hoto, kde jsem jde asi byl. A jak se dostaneme zpátky, musíme je nahoru, pojďte. Já no, tady byla zla, do toho zlího. jsem úplně mokrý. To je hustý, to je ovoce a zelenina. A to mluví. Si no právě, ale jdeme se podívat do, toho, do, té druhé postavy, to mě zajímá, co bude v té druhé postavě, tady to vylezu a jdeme se tam kouknout. Nechoďte tam, jestli chcete, jestli vám život milý, tak tam nechoďte. Ale se dalmi. Co, tam jako je? Dáme Dámy první oveska si běž. Au. Počkej, co ta televize tady? To je nějaký pořad, Trofej z banány, nějaká, nějaký divný věci, nuda. Co tady, tady záchod? Počádu do toho. Můj druhé bože, to je nějaká další místnost, jen tak, propojená. Au, au, oni nás tady zabijí, oni nás tady zabijí, pamat! Co to je, to je nějaká au, rodina? Ona au. tě ta rodina sní, ona tě sní. On měl na čepce tu tyk, se kdyby. Co no, to bylo za místnost, o oh, můj bože. Jako už jsme asi jedničku proskoumali celou, můžeme jít do dvojky. Ona je propojená, když sem a půjdeš sem, tak to je propojené. Tak to je jeden pokoj za cenu jednoho, to je dobrý. A oh, mě to zapalo. A proč jsou tady bodáky na zemi? Co tady Já jsem dál? pustil z a a nateče červená. Myslíš, že to je krev? A je čum teda tenhle obrázek, čum teda tenhle obrázek Co je tenhle obrázek? Tenhle obrázek nahoře na Koukej, koukej, ty nějaká holka co má Aha, já myslím, že myslíš tu televize Počkej, jaké bude počasí uh, Co je tady? Jo tady teče no červená je starší, ne? Jsme podle mě 66 Fahrenheitů a bude zataženo Pan to taky na kanvaze. Eee, půjdeme se asi, po, asi podívat dolů. Ale nekoukej se na televizi, když jsi nadovolená celou dobu. Já tady zase sedím pomoct, jde to zase sem. Jedu dolů, jedu dolů, jedu dolů, se podívat do té místnosti, tady je nějaká důlova. A co to je, mě byly oči. To nakonec ne. A já jsem umřel, to úplně blikal, mě jak z toho taky bolali oči. Já jsem se umřel, jak to blikalo. Já taky. A, tak jdeme asi do další místnosti. Oveska si jsi pořád ve dvojce. No, jo, jsem 102. O my bože, tady je úplně obří šváb na těma dveřma. Ty jde koukej na tu holku, dá by si pusu. Vy tady můžete rožnout. Tak vok. A jo. Super, můžeme. Tak, tak jsem tady celém pokoji. Teď jdeme do 103. Uh, jak to vypadá tady? Co to UVčko? Což ho zapneme? Tady to snad cesty, vidíš? Co to je? Teď se nedá jít na záchod, jo, dá, co tady teče? Tak, spustím to, ty neteče sprcha, tady jo, teče. Ten je telefon. Jo, ten je skvělý, ten se používal před 200 lety. A tady zase, zase tady televize a co je pod tou postelí. jdeme tam, já tam, já byl jdu. nějaký pouštář holky na tom. Co to, to je za balák? Ty tady bolen. jsou sušenky, my jsme Santa Claus asi. A mlíko, mlíko, mlíko. A mlíko si taky pozor, chci dát. Pozor, já si taky to mléko. A pozor, ať se tady nespone Santa, to by bylo blbý. No můj je blbý. Já jsem se napila, najedl a tohle vede někam dolů, tam asi nechoďte. Au, tam nechoďte. Dva? Pojď zpátky po, potom po tom požebříku. Tady se nedá jít nahoru, ale musíš dolů. Dá se, dá se. O, OK, tak my neumřeme, my jsme na to neskočili. Haha, ha, otevři tu postel. Já ji otevírám, jdeme, pojď. Můžeme jít do trojky, čau, nubové. Pavel, já tvojka, ten nuba. Jak se jako netrostat nahoru? Nemůžu do čtyřky, tam se rojit vyjít požebříku. Ona je zavřená. Čtyřka je zavřená. já jsem ji otevřel, ty nuba. Tady je krysa na zemi. Au, oh, nedá demet. Au, ah, ona mě žere. To je pavouk. To je pláse, to je boucha. Fůj, fuj, co tady dělá prase? Mílo přijde zachránit, o mý bože, bouchale, fuj. Bouchale, co to je? To je tvůj mazliček. Obě tady jsou, obě postele se dej otevřít, tak jdeme se podívat třeba sem. Ne, než nás zabije ten pavouk, pojďte, pojďte dolů, dělejte, rychle, rychle. Jsem tam, to je celý drop. já jsem v nějakém světě, houbové. on jim se rozčiště. Pozor, tady to hoří, tady to hoří, pozor. Tady jsou pavučiny, to se mi nelíbí. Mám líko, mám já to ohasím tím líkem. A co to tady jako je? To je nějaká úplně. Zlá houba, au. Proč je prostě pod postelí houbová? To je zlé houby, asi nechoďte, no. To je houbož. Mě ta houba taky zabila, tak jdeme do, do té druhé postele. Tady tolik postelí, který se dají proskoumat, je úplně super. Takže to bylo 104 a musíme jít do 105, jdu sem tu. Tak, tady to Teď projdu. Tady ten pavouky, to prase tady chodí, o oh můj bože. Ono, že je tady, tady má dokonce i seno. A kde jste? V druhé posteli, co tady byla? A oh, tady je nějaký portál. Co to je? Co to je za A prase? prase. To je z toho džunglí, jungly youngly, nebo tak. Co je To mi zabil. to taky zabil asi do toho červeného. Asi ne, co? Nedá, to bylo... To je zabije taky. Ono to prase utočí. No, no, tak se jdeme ubytovat někam jinam, jako zatím ty místnosti jsou fakt divný. To je moc zpátky, tady to tady je čtvrtá místnost, OK, to jsme byla, tady jsou dveře dál, ale první. No, no, ty dveře jsou postel. Cože? Tady další prase, kolik tady je, tady jsou další dvě a tady je obří pavučina. Tady kdo umřel. Kolika co jsme? 106 třeba. Jo, když já jsem tě viděl. Počkej, tady ta postel se dá taky otevřít. 108. Tahle postel se dá taky otevřít, tady je pavučina. Co tady dělá pavučina? To je to, pavouka, ne? to je nějaký plazen No vypadá to tak a je kolem mě to prase, jdeme do téhle postele a dolů. A po je tady za zavře... ty Co tady napsaný? Gigače. Ne, tady nechoďte, tady nechoďte, tady nechoďte, tady a. nechoď. Fuj, fuj, fuj. To přeskácem, to přeskácem. To přeskáčeme e. tady nějaká tajná cesta, vidíte to? Rychle pojďte tam, jo, tam je, tam je banán, tam je banán. No chce banán. Uh, Počkej, to je VIP člověk, je ten banán. On je Ao, on mě zabal ten pavouk. No, mne také. Tam se nedostaneš, Oveska, tam, tam se nedostaneš. Oveska má hlavu. Já ještě žiju. A už ne. Ryle, co tam děláš? Já vidím na půdu, pojďte se. To se půjdeme pak podívat do, do dalšího patra, ale teď jdeme. Tady jsme byli. Tam nic není na ty půdě. Uh, uh, pojďte do 105. O oh, můj bože, tady je jedna otevírací postel. Já myslím, že tam bude spát, jako se dá v tom. Kdo jste to, co jste udělal. Uh, pojďte do 105. 105. Tady jsme. Já jsem ve 105 dole v té posteli a tady se. Jo, tady ten banán. A tady jsem se dá jít, pojďte, tady jsou dveře, je tam napsaný nevstupovat. To je jako backrooms. O oh, můj bože, kde to, co, jsme? Je jsou pozor. nějaké generátory, pozor, tady něco teče ze zhora. Ale tady jsou cesty, tady si vidíme ten úvaz, a se A co? Tady výtah, jsem vede výtah. a 17 minut. Já jsem zavolal ten výtah. Tady jsou nějaké dveře. To je nějaká serverovna asi, nebo Tam něco? Tam asi nepadajte radši. To je nějaká technická místnost, podle mě. Uh, co to je? Jsoum a jo, tady vedou ty schody nahoru. O, to někam vede. Jo, to vede tady zpátky do té místnosti. A pojďte sem do toho tunelu, tady jsme ještě nebyli. Ale to jsme byli. A tady ne, no. A co ten banán? Zatím tím banánem se nějak dostat nemůžeme. ten banán to můžeš jenom z VIP, čemu nic nedělá. Každopádně oveska si skoč dolů, a my jsme tady v nějaké jeskyni a jdeme jich proskoumat, tak pan teď doleva. Tam nějaká zelená věc v vplávu nic nevědem. Ne, to stojí tráva, kde? O, jsme bychom venku. Jak jsme se mohli dostat ven, když jsme pod zemí? To je fake venek. Tady je T-Rex, tady je T-Rex! Počkej, zpátky, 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 do zemí. v nějaké době kamenné. On je mega on to úplně rozdupnul. Nechoď tam, pojď zpátky, pojď se podívat. Asi jste doleva nebo doprava? A tam byl týl, a tak potkám na bouchápu, jen doplavám, a ok, tak já půjdu za váma, jak se tam dostaneme? No zpátky přes tu pětku, potom půjdeš dolů ještě a tam doleva. Ano nebo přes a tam se stává. A já už tam. ho vidím, už ho vidím, na něho kašlu. Počkejte, tak já, tak já jdu za váma, půjdeme teď do te na tu druhou stranu, to mě zajímá, co tam bude. Já se přivřel do dveří. Já se přivřel za dveře. O oh, můj bože, jak jsem to... Nepřivřel si to cásek. Tak, uh, musím to otevřít, dobrý, už jdu ven, už běžím za váma, teď to proběhnu. Docela mě zajímá, co bude na tu druhou stranu. Otevřu to tady. Tak, půjdu sem. Počkejte, jak jsem se tam dostal. Jo, tady dolů musím, že? A teď už tady budu s váma. Jo, už, je, už vás vidím, už vás vidím, můžeme jít na tu druhou stranu. Výborně. Tak, tady to musíme vyběhnout, tak pojďte, jdeme se tam podívat, to mě zajímá, co bude tam. Jdeš první, nebo jdete první, haha. A jde boucha první, radši tam může něco být. No, ty to tady zavali, ale nic nepojde. O, já spadl dolů. O, oh, ne, já taky, protože spadli všichni najednou. O, super, akorát jsme umřeli. Já jsem, no, umřel. Má se to bylo hlavný. boucha bez tak on to zamazal, jak je mastný, jak je tučný a potom jsme spadli potom. Teď jdeme do 106. O, oh, co je tady? Další borací postel a tahle se dá otevřít. Ty, to je nějaká speciální. Wow! 106, jo. 106, 106 oveska si 106, tady, tady je svítící postel, pojď dolů. Nechoďte, wow. Nechuťte sem, nechoďte sem, nechuť sem. No, ne, on nám to úplně. Žralok, To je opuštěný ostrov. Já mu dám pěs, já mu dám pěs do nosu a pak se budeme v báně. Bam! Tady se dá plavat, to je super, ten žralok nás podle mě nezabije, budeme si užívat plavání, No ale co tady chceš dělat? Já chci radši umřít. Bl au, au, au. Tak 108, 9, nevím. OK, Okej, toho smyčka si myslím, že je další, no. Osmisku jsme byli, ne? No, my za to tak jako přeskakovali, boucha chodila jak šták, ale tak nějak ty místnosti byly spojené. To David devítka, Petka. To bylo, jak to bylo spojený? 109, kdy má pravdu, 109. Tady je žebřík a tady je něco. Uh, tady je OK, tak tady jsou dvě zajímavé místnosti. V té televizi vše je to stejný, ne? No. Jo, to je stejný, to už jsme viděli. Tak pojďte první asi tady do téhle s tím žebříkem, jo? Jdeme dolů. To bude víc bezpečné. Oh, teď to vypadá docela. To se odsouvá, to má optická iluze, to je krutý. Co? No, A to jo. Nevidím. To je nějaký za tunel. Jdem tam, tam je pás nějaký. Světlo je na konci tunelu. Prijo, jo, prý tam nějaké světlo, ne? Já ho vidím, já ho vidím. Tam by útěk, útěk, my se dostaneme odsud pryč. Ah pojď počta, vidím světlo, jako, kam se dostaneme pryč, musíme tady přečkat celou noc, ale to je ten nejhůř hodnocený hotel na světě. Bouchá, vyskoč. Co to udělá, když vyskočím? Já <laughs> jsem první, jsem první. Uh, super, uh, už se blížíme k tomu světlu, to je mega daleko, přidejte vy špekounci. Zlové, já se snažím, já jsem byl poslední. Doufám, no že to bude žádný vlak, nebo něco Doufám, že to bude skem, že? se to přibližuje, že jo? O můj bože. Jsme tady. Go back, nechoďte sem, nechoďte tam, co to je? Kdy, jako jsme, Týdne. Já jsem vyrostl. <laughs> no takhle. To je prostě nic není a musíte jenom běhat po ničem, o oh můj bože! Dívej, já jsem vyrostl. Dase bucal. Tady jdeme zpátky. Jsem z malé, co má s hlavou. Co to máš? Já nevím, to vy nemáte, já mám zbraň na peníze. On má plámilom. Oh, super, jdeme zpátky do hotelu. Hmm, jdeme se podívat dál, jako už nechci do ničeho, jak jsme tam byli předtím. To bylo skvělý. No hlavně už jsme od to leska 110. Nepočítám, a ještě ty jedny dveři, říkám jsme nešli. No 109, 109, 109. Já musím dát svět z s Luke, a dám Já jsem to otevřel. Tak a ty, ty nalevo, ty nalevo. Tak je to první. Au, ta tuzavka. Au. Pozor, vlak, vlak, vlak. Já jsem uhl, já jsem uhl. Au. On se zastavil, já musím cože? Mě ten vlak, mě ten vlak zabil. Vede to někam. Jsi neschopnej. A asi ne, tady jakoby slepá. A jako to bylo fakt na nic, že tam prostě proti vám vyjel vlak. Já běžím na druhou stranu a jo, ty kole vás posunujou? Tam mám bandela. Tam nic není na konci, a to vidím. No, no, tam podle mě nic není, každopádně teď jsme byli tam ve 109, ve 108 už jsme taky byli. 110 je tam. Teď... Jo, teď jdeme do 110 a pak jdeme do dalšího patra. O oh, můj bože, co bude tady? Už jsem to otevřel. Tady je zase postel. Proč to tady okurky na stěnách? Uh, to nechápu. Otevřu tu postel a jak to tam vypadá? Vypadá to tam, je tam nějaký žebřík, tak čekám ve 110 na vás. Jo, 110, ka, co je? Ty jsi to prošel? Tady, pojďte sem, musíme to otevřít. Tak úplně jsou pořád stejný, zle, ta je hnusná. Ta posto je poblinkaná. Tady jsou... Pickles, nakládaný okurky, co tady Uj, dělají? Uj, tady je nějaká okurka na stole. To dokonce zněla, no, no, ta je hodná. To je to je, to je nejlepší. Já vám ubírá hápečka, ale. Mňam, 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 Tak nejeste, ne? Mňam. Mňam, ona je tak dobrá. Já jsem plný Prosím vás, nejeste to. A, já jsem ji snědl první. No, já se to spam neplný. Já jsem jí první. A, a, ok, tak se tak sraz předtím. Ale ta okurka byla fakt dobrá, jako to stálo za to zemřít. Stoje 111, to na to? On má bavka pikantný. Jdeš tam první. Co, co tam je ve 111? Co tam jako je? Běž. OK, já otevřu dveře a jdu se tam podívat. Oh. No, no. Oh. Oh. Tam je nějaký týpek za oknem. Tam je nějaký týpek za oknem. Co tam dělá? Ahoj. Čau. Co Jím je? Proč tady hoří? Au! To jsou kytky. On to zabil. A jo, mě taky zabil. No bocha, to je tvoje máma. <laughs> co, cože, to je až další místnosti, tam se podíváme potom. Teď půjdeme proskoumat místnost. Tohle týpka, ale proč se na nás jako kouká skrz okno, to je divný. No, je dost divný, no. no jako jo, ale proč nás špehuje? To není podle mě pohodě, když je to zakázaný takhle někoho špehovat přes okno. Ale ty takhle věci jsi za nás kvlná od UV Live. A tady jsou dokonce dvě, tak pojďte sem, pojďte sem třeba, ba, uh, what? tady jsou schody nahoru a zase dolů. To je nějaká koule! to je, to je šmoula, to je šmoula. No, to je, co to nemůžeš je? Nemůžeš utéct, tady nemůžeš utéct. To je šmoula, to je šmoula. Pomoc! Povac! Mě zabije dřív než tebe, podle mě, kam zmizel? My jsme přežili, můžeme jít sem, teď si nějak dá jít, ne, nebo nedá? Ne, to jsou jenom stěny propojené, já nemůžu vyskočit zpátky možná přes tebe, ne, už je tady tu. O, o můj bože, co to bylo za kostku? Vy jste ho zabili? Ne. ne on nás zabil. Ta kostka nejde zabít, co tohle to za hotelu škábu, proč má tak špatný hodnocení, a je docela i drahej. No celkem moc prostoru tady má. Bude neměl být tak drahý. Ale je cista, má tady hodné místa, ale to fakt dobrá, jako klimatizace, televize. Co tady toho zapaň? o můj bože, ten plakát je fakt děsivý. Teď jsme nebyli tady nalevo, ne? Tady jsme ještě nebyli, no zase? To jsme z Belena. Ne, tady jsou tři místnosti, kde tady jsme podle mě. A to jsme přesle, dinosaurus a to jak spadne. A No, to jsme byli, to je pravda. No, tak musíme jít nahoru, musíme k tomu T-Rexovi, aby šli zase pryč. Já jsem ještě nepozdravil. Poupu, no, já, tady. On, je úplně nebezpečný. Bacha na něj, bacha na něj. Drobečku, drobečku. Uh, pozor! Směř uh, jo, ona se sežere. Půjdeme se podívat dál, no tohle no, místnost už jsme proskoumali, tak se půjdeme podívat naproti, to mě zajímá, co tam bude. Mě by zajímalo, jak chutnám. T-Rex? Ne, jak já chutnám tomu T-Rexu? Hnusně, hnusně. Takže stejně jako ty. Uh, já chutnám dobře. No to nevím, jsi chceš zaprděný. Fat zone, ta je bouchalová zóna. No to je ta jeho máma, já to. <laughs> Podívejte se. To není moje máma, Riley. Fuj, ten nechutný. se <laughs> tma na koupelna. Už jsem já? Co to hraje, to, to je ta foj, hra... Co ona to nakakala, foj. ona nakakala do sprchy, to je nechutný, foj, foj, foj. má je fakt nechutná. Hraje se na Xboxu. To jsem neřekl, že je tak nechutná. Co to je za hru, to je Fortnite? To není Fortnite, co tady ve postele ale dokonce? Uh, tak půjdeme asi doleva prvně, to je fakt divná místnost. Mám fakt hezkou zedle.

Já, já jsem přežil. Co to je jako za místnosti, tak se to podívat dál, vezmu si lampičku a jdu tam. Jako už je, už je, ráno, my jsme to už přečkali jednu noc, super. No ale jsme za to nezaplatili. Tam mega ho tam, my jsme se stejně nevybali místnost, tak je doba. Je. Jako jo, teď jdeme k mojí mámě a teď půjdeme sem. Uh, jadu první, hop. O, oh, můj bože. To je písek akorát, ne je to nějaká egyptská blbost. Já už potřeboval pomoc, jsme tady zasekli v té místnosti s tou okurkou. Máme tu tam v uh, to by se nemělo. Roblox, au. Uh, to má byla. Taky jde pozor, ty spadneš mezi bobky emoji. No, už spadlo. No, co tam bylo, já tam nebyl. Tam byl Tutanchamon, ale byl to fake a spadlo jsi mezi emoji hovínek. Co je tutan chamon, to je ten egyptský král. Jo, to je nějaký egyptský král, faraon. Každopádně, tady to je bata 112 s mojí mámo, já radši zavřu, protože to fakt smrdí. A teď můžeme jít na 113. To je nebezpečný číslo, to je to je Nějak moc pavučin. Už máme skoro celý první A, na picu. Můžeme si vzít, abych si dal. Fuj, další místnost je taky hnusná. Tak jdeme asi sem, tahle postola vypadá čistěji, tak já jdu první teda, když mi nechcete Ta nalevo byla čistější. To je jedno, to je jedno. Oh, what? Co to je? To je nějaký chrám celý normálně, je nějaká galaxie. Pane, to z malé. On má meč, pozor, on má meč! Co máme dělat tady? Co to je? To je, to je ďábel. po vás, pozor! Počkej, počkej, to musíš říct za básničku. On mě ne. zabil, on mě zabil. Ha, mě ne, mě ne, a mě už teď. A on mi nabídl nějaký jumpscare. Mě taky zabil. Jak viděl taky ten jumpscare, a nebylo to tak děsivý, abych se leknul. Já jsem se taky nelekl. Vyhledat toho to manuálu životu. Co, co má nula životu? Nějaký low. a i, co to je? Fuuu, tak jdeme se podívat teď sem, jak byl ten jumpscare a půjdeme do té druhé. Jo, jo, druhá postel, to, to je, je Tady možná budu, To je hodně čistá postel. Ne, napravo. ne, my do špatné. Počkej, to je ta stejná, ne? No za to ta stejná, Jsme šli doprava, ne? Ne, doleva, doleva, jsou jsem zabit. Uh, já nevím, možná jsme se šli fakt, že oba vede na stejný místo. Já si nejsem teď jistý. Tak to koukneme v té jednou. OK, a půjdeme každej. Já sám, že si myslím, že jsme šli doprava. No, na se je Tak skočíme tam oba zároveň do jiné, a jestli dopadneme do stejného místa. OK, tak počkej, to bylo tady, tak já jdu do té pravé. Tak já jdu sem. Ne, to vede někam jinam. Já tam teďka padám. Já jsem v tom fialovém. Ano, to je ta stejná. Je, jak to funguje? Jak to jako funguje? Tam je asi trasa, jo, jakože jedno vede nahoře a jedno tě spojí, proto dáme takhle vždycky doleva, chápeš? Kde nechut tam? No, to nepotkám. Tak, já už běžím za váma. No, nechápu, mě mohl zabít nubák jeden. A tenhle hotel je fakt hrozný, jako. Na to máte na snídane. Co, a kde jsou snídaně? Tady na snídaně. Co <laughs> to Co, kde to je nechutný? Fu, ještě nás čeká 114 a 115 a potom celé druhé patro. A to nejde otevřít, to nejde krása. otevřít tohle je dobrá postel, ale. OK... Ja, to nejde, Co to ona je. ne, ona je počurána, tak ona tam ta nebudu. Ona ta postel, protože počurána, jde otevřít. Jak je počurána? kde to vidíš, že je počurána? Nahoře u toho poštáře. Fuuu, to je nechutný. Uh, Tady je ten týpek s tam, a na to vydržte, já to najdu. Ne, počkej, kde pojď sem, to je Limča, To je ten týpek, který byl dole. on má celé mám obrát, Pojďte tam, sem, dáne. pojďte sem. Jvej, tady Fuj, Gide, nejezd už tu snídani! Co to má znamenat? Prý jako jsme jako, že vypadáme dobře. Jako, jsme cool? To je super, že jsme cool, ale jak se dostaneme dál? Normálně tady po žebříku. Musíme nahoru, tak půjdeme do druhého patra, To mě co tam bude. Každopádně asi taky skočíme na snídani předtím, než půjdeme do druhého patra, protože jsem úplně Proč bys to je do? Ona, ona, ona. Co to je? Co to je za místnost? Kam padám? To díla. do nějaké další místnosti. My jsme ve vulkánu. Tady láva, o můj bože! Jsme v pekle a jo, i tady je. To je vulkan. No to má to, se zaspoche. A počkat, můžu tady dolů, dá se tady do těch postelí nebo ne, jo, dá. Já to zkusil přeskákat, ale on mě, ne, já jsem se tam dostal, já jsem se dostal úplně kam pryč. Mě to chytlo. A, tak půjdeme, půjdeme teď za oveska, se vám pak se do těch postelí, kde? Pak jo, pak vám. Tam je úplně nějaký inačí svět. Aha, oh, kde to je jako jsme? To je nějaký svět diablu, já se tady bojím. Kde jste vy? mě na to nelíbí. se tady taky vůbec nelíbí, já možná půjdu kde zpátky za váma. Piráti. Pojďte zpátky za mnou, já jsem to. No, hotelu. můj boj, on mi dal jumpscare, on mi dal jumpscare. No takhle. Aha, já se tady hrozně bojím, já se tady hrozně bojím, já chci jít pryč, jde jako sem. <laughs> já se můžu tady modlit prý, možná se dostanu. <laughs> Co to bylo? Já nechci být v pekle. Pojďte radši do těch postelí, co tam byly. Relo, už běžíme za tebou. No a teď čekám. Já jsem tam už nešel do toho pekla, protože jsem umřel předtím. No, ty spadl z do té lávy, nube. No, dá se říct, že jo. Pojďte, pojďte vyšpekou, ono prší, nebo co to bylo? Teď teď je sprcha. Oh. Já sprcha. A pavé s pekou. Tak doleva, doleva, doleva. OK, pojďte sem. To mě zajímá, kam tohle povede. Kde jsme? Co to vápa, To je Ten, pri nějaký test, nějaké upozornění Počkat, to mě začne hrát určitě. Počkejte chvíli, až to začne hrát. Což to, co to, je to vždycky upozornění, nějaké upozornění, že systém při nějaké uh, veřejné bezpečnostní šlo složky, vyhlásil nějaký test. A co to znamená? Co s tím máme dělat? To asi něco od vlády tajný. No, jako jo, ale nic to nedělá, to se asi nepustí, tak jdeme nahoru, to je fake. No, nám čeká tady ta druhá postel. Nem nahoru, no, to je fake. Musíte ji otevřít, výborně. To je scam, to je scam, chápete to? A tady ty postele jsou docela čisté. Za ty dvohy? To je geometry dash. je Tetris, to je geometry dash. Co máme dělat? Počkej, nemůžeme se rozhodnout těch Ne, kostek. to je laser tag. Počkej, co je tady ta červená kostka? Že já to můžu vzít. A jo, ty, vy se, jo, připojte se do týmu. Já budu červená, jo. To je laser game. Tak jo, já jsou jsem versus ty s tak jdeme na to. Tak pojď sem. Tak počkej, musíme se dostat na ty strany, zeberte si zbraně a pojďte na stranu. Já jsem červená. Já nemám ještě tým, tak počkejte na mě, o můj bože, vinu, budete mě zabar, tak já běžím za váma. Můžu zabít Kida? mám to zkusit. Ne, budeme hrát pak na ostro, já už běžím. Ha, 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 ha. Už utíkám. Čekám tady v červený na tebe, půjdeš potom na tu moji stranu a můžeme začít. Jo, já už běžím, tak tady skočím dolů, hop. A tady musím mít to na nalevo nebo napravo, na pravo, že? Jo, mám pocit, že jo. Já nedostřelím. My jsme červení. No, já my na červení, zebra si tu červenou barvu a pojď na moji stranu. Fajn, tak počkej, já to startu, tak můžeme začít klidně. Tři. Pomeď to vystřelit. Tři, dva, jedna, teď hrajem, hrajem. Tak pojďte se, minubové, pojďte. Tak, já jsem tě netrefil. Já Dubej! jsem mu, to, to je noob, vál. to je noob. Really, umřel, really, umřel. Kde, já tě trefím. Kde, pojď sem. Dej jim, kde, dej jim. Má to, bo ten bouchal. Kde, kde? Jo ne, co? Já, já, já jsem se jsem se mu, já jsem nebo Počkej, stůj, stůj na místě, já něco zkusím. Ne, co já? vyhrál jsem úplně celé. Na to bych to No, nevím, vyhrál, jdeme do dalších dveří. A už jdu na snídaně, jako už mám fakt hlad na snídaně. Je tam ještě kde, nechal mi tam něco? Já jsem to na snídaně, napadl jsem do druhého patra. Čekej, jsem večer, proč se dává tečka. teďka? No, teď už jdem do druhého patra, tam už nejdu do 115. -ky. Já se jenom dám snídaní pozor. Musíme najít ty dveře, Fůj. tam kde byly ty schody. No ty schody byly na začátku, že tady dokonce, tak já zavolám výtah mezi tím. Chceš ní daně? Am, dám. Jam, jam. Uuu, vy jste to je hnusná, ale zase se aspoň najíš. No je celkem to, má hodně bílkové. A ten hotel je hned u silnice, což je docela na nic, protože tam jezdí auta, dělají hruch, tak dej druhý patro. Už jedem. Aho, aho. do dvojky, tady byl potom ten výtah vlastně dolů, ale tady není to číslo. A co jestli ten výtah zasekne? Nemá nějaký tady něco řešení? Už jedem, odjede třeba mega pomalu. No chyby, nějaké typa. No právě tady někdo zmizel, ale je to, docela, je to docela děsivý, že tady někdo zmizne v hotelu, a že to zastaví, ten výtah se bez tak zasekne. Majou tam skoro Sleduj, teďka už se jenom otevřou dveře. O, OK, tak jak to tady vypadá? Tady jsou ty schody, dá se jít ještě víš. Ne, nedá, OK, tady jdeme sem, pojďte. Oh, kolik je tady místností, jdeme se podívat třeba do 200 jedničky. Kam to vede? Chci tady nás na já. To jsou postele. Počkej, to vede dolů, nebo to Ne, jo? Voniče, my se připojíme do toho pokoje číslo jedna. Počkej, je to, je to ona, já to zkusím a zkusím přijít za váma, tak počkejte tady. no, já to zkusím, teď jsme ve 101, že jo? A co jiného by to byla? Jak se dostaneme ven? Jo, jsme, fakt. Tak já jdu za nahoru a pojďme se podívat do jiných, snad ostatní nebudou taky takovýhle, to je docela na nic. Já jsem tady ve 201, tady na vás čekám na té postele. Ty nám to byl ten Jo, já jsem šel po schodech. Pojďte sem a pojďme se podívat vedle. Jak se tady dostal na tu postel, takhle. Uh, tohle je taky to propadání. Ok, to jako všichni jsou takhle divný. Ne, to zkusíme, to musíme všechny takhle projít. Jo, tady nějaký ale by jazyk. Jo, to tě zabije, ne, když tam vstoupneš. Otevři to. Postel. Jo, ne, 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 tam nechoď, tam nechoď, tak ty tady. Proč mluví ta postel? Jo, fakt vás zabije, já jsem to vyzkoušel za vás. Ach jo, to jsou novaj. další. A, kde? Kde ale Jo, to je úplně nějaký portál, tak já na tebe počkám tady na 204. O, o můj bože, tak to mě zajímá, co to bude muset mít poschod, protože tam víte, je tak pomalé, že i já s mojí tloušťkou vyběhnu schody rychleji. Tady, čum 204. O můj bože, co to? A to Asi, je? když otevřeš tuhle poste, tak se tady nějaký portál. Tak tam jdem, tam jdem, já to zkusím. Oh, tady je Five of Freddy! Oh, FNAF, fluff. Oh můj bože, koukejte na to, to je cool. To co tady je tady za tohle oponou? Za to oponou tady jako miluju a tady nějaké šrečí království. No tak to není FNAF, to je skem. Co to je? Ano. šrek. to je a... Tady jsou i cibule. Já jsem fanoušek šreku, dáš mi podpis. On říká, že má rád cibule a tady je nějaký bůh šrek a tady jsou cibule. A kam vede tady tahle ta trubka, kde máme no, mat, jaký jsem paták. se tam mrknout. Jdeme se tam mrknout, pojďte do té trubky. Mě to zabilo, super. Mm, aha. To pana zabil, to je pana. Au, zabil. aha, au, tam byl nějaký hád. Tak to byl mega scam. Ta trubka byla úplně open tak já jdu znova nahoru, musím to vyběhnout do schodu. Ha, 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 ha. Už běžím. Ha, ha. To Jsem udýchaný, ne asi kde, ne každý tak fit jako ty. To nechápu mít udýchaný z toho. O, o, tak jako je to docela těžký, uvidíme, co bude v další dveří. Doufám, že budou taky takovýhle divný. Tady, zase pět. Okay. A tam je potom nějaký mimozemšťan nakreslený. O, oh, to je dolů jenom, tak musíme jít na ty mimozemšťany asi. Tady je to zablokovaný posteli. A oh, tak to obejdem. To je počuraný. Mimozemšťan, OK, tohle je nějaký divný. Tohle je hodně divný. Tady bývali mimozemšťaní 100%. Ne? A on nás zabil. Pozor, on sama vylezl, on sama vylezl. Já jsem se mu schoval. Počkej, jdeme se tam podívat, ještě možná se dá nějak vzít ten mozek, nebo nás můžu někam portnout, to by hustý. On O oh, můj bože. Ten počítač ukazuje nějaké jak si že a tak. A zvědě. Jak je tam jako ubytovaný mimozemšťan, co to je za blbost? Jak se tam může ubytovat mimozemšťan? A co tam bylo nebo uklízecka? Jako jo. Já jsem se mu schoval tady v rohu. Počkej, se na záchodu, to nic není. Uh, já se tam jdu podívat, počkat, jak jako tam, tady fakt nic, není to úplně prázdný. No já bych šel odsud pryč, protože ona zabije ty jsem zemště znovu. Tady uh, tady, tady no, tady nějaký. Dá, já to dál. Já, já jdu asi taky, mě už to nějak tady omrzou, to měm zemště, no. No, to, to, mám Jo, Spongebob. To je Spongebob ve 270. co to je za místnost? Tady, já už jdu za váma nahoru. To je skvělá místnost. Tady, tady je prostě Spongebob, co tady jako dělá Spongebob, o oh, můj bože. Ne, na fa. Uh, jo, ale jak se co dostaneme pryč, no co tady máme dělat? Oni zmizeli ty dveře, kde vidíš? Otázle. Já jsem je zavřel. Haló? Uh, halo? Co je? Tak jde a teď tam necháme. Spongebob, Spongebob. Dože na dně moří. Spongebob, uh, Nevím, jak je to dál. Kdo fana ananasu na leží, nebo nějak tak. Otevřete nám dveře, Počkej, halo! Ty dveře nejde otevřít jen tak. Musíte nám otevřít, fakt, že jo. Prosím, otevřete nubové. No, dotevřeme jenom, kde co, co bys chtěl? No, bych chtěl No, tak nám dejte Lamborghini. Já jsem ho otevřel, počkej, dokážu otevřít. Já jsem ne, ne, otevřel. Ne. Nedostanete nic. Nedostanete Lambo, jdeme do Jo, 20... jak chci Lambo. Jdeme do 208. -čky. To jsou jenom ty propadlo postala, že? To jsou. Počkej, ne, tahle ne. O, co to je? To je nic, jenom asi nějaká nádržka. ta pavucená tam byla. Pokaž, sko skoč, až to propadne. Ta stěna se třepe. Že jo. Ještě je, se hýbe stěna, co to je? Počkej, dá se to nějak projít, asi ne, jdeme do další místnosti, ale. Ale to fakt cepa. Počkej, záchod, tam je možná něco divného, Na není. Tady nic. No, na záchodě vždycky je vždycky něco divnýho, ty. O, já nejsem vždycky na záchodě, já jsem na záchodě jenom někdy. Co je tohle? Portál, portál! Portál, portál! No, oh, můj bože, no tak pojďte. Kde jsme? Bacha, oh, ne, to je další SpongeBob, to je Patrick. O má laser! O má laser, pozor, o má laser, pozor! A mě zabil. Zkuste jít do jo, ale tak já tady zkusím běhat, jestli si někam dostanu. Spongebob Bob, to To byl Patrick hvězdice. Jako, jo, on byl fakt hodně zle a zabil nás, to úplně na nic. ještě nezabil, já jsem tady úplně naklid. No, to nechápu, jak dělá, nás zabil hned. Ah, a... Ne, už ne. už <laughs> tak, jdeme do druhého patra a jdeme si podívat do dalších místností. Uh, kolik jich ještě zbývá? Docela dost, o oh můj bože. 209. Fajn, jdeme do 209. Tady jsme byli 208. Tady byl ten SpongeBob, teda to ne? Jo, 209, ten patlek a 209. Co to je? Tady postel. A to je propad, když tam nechoďte. Tady je pizza. To je úplně nudný. Tady je taky nic, co tady je nic. Jdeme do 211. Co bude tam? Za televize. Jako oh, nějaké povlečení. Co to je, ta televize to udělá nějaký zvuk? je ta klapa. To je něco dělá jako hodně velký zvuk. No ten hotel, on, on je raketa, my startujeme. Jo, dělá to zvuk jako nějaká bomba, nebo tak něco, jde co okna. Ne, není to raketa. Já jsem klikl na, na tu televize, to dělal launch nějaký nebo co? To byl bouchno, ta Něco je pod dva. náma je, proč je to napsané Regen? A, co, co, že, že nic nevybouchne, já doufám, že nic nevybouchne, no uvidíme, co se stane. Co to bylo? Letíme. my fakt odletíme, my fakt letíme pryč. Jo, to někam letí, to někam fakt letí. Kam to jako poletíme? Sedni se. Letíme. Jo, já letím, už odlítáme, kam já jako letíme? Já se chci sednout. Wow, to oh, fakt, a odlítá. Prostě Tam fakt odlítá. Tam je. je fakt odlítá, koukněte se. My jsme prostě odletěli do vesmíru asi. No, bo ten mimo ten stanu. Kam jsme to jako doletěli, o můj bože? jsme na měsíci. My jsme ve vesmíru. A, kam to jako vede? Wow, wow. to je nějaká celá skluzavka. Ty máš normálně mimozemšťany Mars. Venus, my jsme úplně nějaké International Station. Tady si můžeš postavit vlastní planetu. Jedu na Mars. Oh, můj bože. To tě jako takhle pošle, jo? Pojďme jdem na planetu Zemelace nevím, asi bych šel možná radši taky zpátky, co máme dělat Tak gravitace. No nevím, teď jsme hotovi. My jsme na Marzu, o můj bože! Já jsem na Marzu. Oni tady žijou mimo můžeme ještě já jsem myslel, že ne. On je to uvítací komise. To je nějaký Marťan, no tak já si beru to auto, to je moje. Počet Počkat nezabije nás. Co děláš, ty mi vzal auto, nube. Hahaha, nube, tak si můžeš nastoupit, jdeme ho přejet. Bum. Mám to nespawnek, oni jsou nubáci, ale tady něco, to Oni nám ho despawnli. Pojďte zpátky do našeho hotelu, tady to není zas tak dobrý. Vanube. Já bych tady bydl, rád, čum na tu loď. Čum, čum, čum na moje auto. To je je uh, co, jak se tam máme dostat? Dostat? No my nemáme auto. Jdeme zpátky na zem. Já bych šel taky zpátky asi do toho hotelu, počas můžu spát můžu auto. Kde uh. jak dnes já mám zase tu zbraň na peníze vy A jo, tady je napsané, že si může spawnout vozidlo. A to nefunguje. jdeme zpátky do hotelu, mě se v těch dalších místnostech. A jdeme spodívat do druhého patra. Ty portály jsou fakt šílený. O můj bože. Tak já tady vyběhnu nahoru, otevřu dveře a tady to musíme vyjít. A zajímá mě, co tam je dál, ještě zbývá asi tak pět místností. Proč napsaný ten pán, že peníze nevracíme? No, protože bys byl spokojený, tak budeš ti vrátit peníze, tak tě vrátit nemusí. To je krysa. A krysa. Kde jsme byli 210 teď? Madem. Ne, my jsme byli 211 teďka, tak musíme jít 212. Jo, jo, 211 odletí do vesmíru, tam nechci, 212, co je tady? Další portál? A, tak jdem do portálu. Počkej, ne, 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 my jsme byli tady, že jo? Jo, my jsme tady byli, my jsme byli 211, mimozemštěni to nás odpala, a potom jsme byli tady, takže 213 tohle. My jsme nebyli, no. Ne, my jsme nebyli v tom portálu, podle mě. Já se podívám, já vám řeknu. Já vám řeknu. tak tam běž a řekni, co jsme tam byli, Rile. Ne, to, to, tam jsme, to, jako tady jsme nebyli, já tady ten týpek, no stejně červený. Tak to je tady zase on. Fak, my jsme tady, o můj bože. On je sudé. já vůbec nechápu, ten nějaký týpek z Mária, jak těžíme tak 50 Portálu. A, nechápu, asi, asi na tom hotelu hodně oblíbené. no nic, tak jdeme nahoru, tam byla nějaká divná místnost ta další, kde, že? No, jsem tam nedýval, sta. No, byla nějak vybarvená. No oranžově. To se vidět, tam bude To bude spíš hovínka, ne? Ne, ne, to bafa jako oranžová nějaká barva. Tamba tam má holka. Mě není tvé holka, kde? Kde jste si nastal, milá? já jsem doma. o můj bože, to je nějaká obří co to je? to je Donald Trump. To je Donald Trump, to je prezident. Vede to někam, on se nedá otevřít. Ne, já jsem spadl. To vede zpátky dolů. On tě nezabije, on, on je milý. on je fakt hodnej. Ale tak je to zevná Jako je docela sus. Co je tady 214 tohle? nebo 215? 15. Uh, pozor na ty pasti a tohle vede dolů. kam svítí to světlo. Koukejte, to je Tak, kam jdeme dál? Jaký světlo, o čem mluvíš? Tady to slunce a to si to je Počkejte na mě, co tam bylo, co tam bylo? Nic. Jenom taková obří krysa tady v té 214 a tady není vůbec nic a tady jdeme do 215. Pojďte se sem podívat. Tam minule byla hodně divná. Počkej, ale vypadá dobře. Sice tady spálená celá stěna, ale vypadá dobře. No a tady nic není po to posteli. No tady něco je, ne, ta druhá ne, ale tady tady něco je. Ne, to je to peklo zase. No, ne, to pan A jo, to je tahle místnost, o oh můj bože. Počkej, jako jsme, my jsme v tom pekle, uh, a ty se dostaneš do toho pekla, a z toho pekla se dá dostat do nebe, prý. Jo, když se budeš modlit. No, já to chci zkusit, mě jak to vypadá v nebi, a pak už půjdu z toho hotelu pryč. Uh, já si tam, o oh můj bože, já tak chci jít. Uh, uh. No, vám taky najdá. Já už tam jsem? Vynubová. Já už tam taky jsem a jdu sem modlit, aby mě pustili ven. Uh. Tak, já začnu prostě hrozně modlit, úplně zářím. A doufám, že dostanu pryč z toho pekla, tady jsou nějaký socha a ďáblové. A on vůbec nerozumím, co říká. A oni podle mě nemluví česky, ne? No, jak mluví. Tady je Sousen Minecraftu. Je to vidím, to je mega cool. Jak se musím modlit, aby šel výš. mě, mě zase zabili. Jo, já jsem, já, já jsem... jsem. Já jsem, já jsem Já jsem taky v nebi, kde my jsme spolu v nebi. Jde jsem mi mlítat. O, oh, oh můj bože, já taky. O, Veska, ty jsi taky v nebi. Já tam nejsem, já tam nejsem. Vy máte taky admin práva, si můžu spawnout Jeep. Oh, cože, to je mega cool. Já tam nejsem v tom nebi. Šumte, já tam tady nemůžu. jezdím s tím Jeepem, tady nějaký celý obchod, tady je. To je archa. Jo, tady je archa, přesně tak. To je mega hustý. Wow. Jezdím po těch kopcích s tím autem. Andalský burger. Tak už jsem se vyboural. Už jsem tady taky. Kde jsou andalský Kde asi si chci dát? U té vody. Na to spawnu. Oh, já jsem někam šel. Uh, já jsem vlezl do nějakého místa a mě to portlo... Oh, kam mě to jako portlo? V jaké to sem dimenzi? Co se tady děje? Já tady můžu stavět, uh, já jdu asi... Já mám kladivo. O oh, můj bože. Já jak jsem se sem dostal, já jsem jít zpátky do hotelu, tady to není vůbec hezký. Tady je nějaký chrám a tady je Zeus. Já jsem u já jsem ho sejmul nechtěl. jichtě. 10, dáme na V1, Kirik 10, až mám kladivo, pojď na V1. Building uh, to kladil tak Fortnite. bam, já jsem tě zabil, Na ty mě. Děkuji za to A jdeme zpátky do hotelu, tady to není moc dobrý, tady se tam vůbec nelíbí. No, tak já už bych asi z tohohle hotelu odešel a tomu pánovi dáme like za to, že nás ubytoval. Jo, pane, moc hodně, tomu like. Můžeš to zkusit, ale nějak se pořád mračí. Jo, to lepšíš peníze, ten like, ne? Jo, dostane like, jenom ještě než pojedeme, tak já si rychle vezmu svačinu na cestu, jo? Uh, ne, tak já jdu pryč. Já si jenom vezmu svačinku na cestu, protože mě ta svačinka fakt chutná a je hlavně zdarma, takže já si tady vezmu... Ten pan mi říká, že ta svačinka je pro snídaně. Tak jde, taky si bereš sváčku na cestu, jo? Mám já asi na to jste vody, nespodu. Ty běž foru z toho, hle, foj. Mám to je dobrý, zde se s kamarádem a jdu. A, uh, fajn, jako tenhle hotel byl fakt hodně špatný, už se těším k sobě domů. No, na mě to byl chybět. No, já jdu autem svojím, vy se mnou s tu svačinkou. Ten dům je ten růžový, tam na konci ulice bouchá, ten tvůj. A ne, můj dům je úplně v jiném no nic, já už jdu. Am, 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 am. A, mňam, vy na CZ!